Čau, tady je Dádlin a vítejte u mého prvního pořadu není to ze hry, promiňte, jsem naučený. Je to můj první pořad, kde budu říkat vtipy. První díl je úplně unikátní, mám web, mám Facebook, určitě mrkněte v popisku videa. A úplně jako fakt první, budou vtipy o sexu. Takže začínáme. Co ti dala manželka k 50? Krásně se mnou pomilovala. A to ti po tolika společných letech stačí? Jo, ty mluvíš o mojí ženě, já měl na mysli tvoji. Další. Po svatební noci si manželé domluvají znamení. Ona říká, když se se mnou budeš chtít večer milovat, pohladíš mi pravé jádro. Když ne, tak levé. On na to, když se se mnou budeš večer chtít milovat, stačí, když mi ho vyndáš a jednou pohladíš. A když nebudeš mít chuť na milování, stačí, když ho pohladíš asi tak 200krát. Další. Setkají se 3 spolužáci po 10 letech. Popíjejí v kavárně kávičku a veselé štěbetají. První se chlubí, já jsem vdaná za jednoho profesora. A kolik je mu let? 80. A co pohlavní život? No vždyť je kolem něho mnoho mladých studentů. Druhá povídá, já jsem vdaná za generála a ten už také bude mít 80 let. A co sex? No vždyť kolem něj je plno mladých vojáků. A co ty, ptají se třetí? Já jsem taky kurva, ale nejsem vdaná. Přitažlivá mladá žena sedí v kavárně a čeká. Neznámý muž si k ní přisedne a ona se ho svůdně ptá. Chcete mě obejmout? Proč ne? Odpoví zaskočený muž. Chcete mě políbit? Ano, a políbí narty. Chcete mě pohladit na prsou? No jo, jasně. Jo, já jasně. Zakoktá muž a už natahuje ruku k jejím prsům. Žena jí ale jemně zastojí. Jen klid, mladíku, teď přijde otázka za 1000. Co je vrchol diplomacie? Když se podaří přesvědčit ženu, že je měkký jen proto, aby jim tam netlačil. Pár ve středním věku na běžné prohlídce u lékaře. Lékař po vyšetření manžela. Vypadá celkem v pořádku, máte nějaký problém? No nic vážného. Jen když se miluješ se svou ženou poprvé, je vše v pořádku, ale po druhé se mi velmi intenzivně potím a to mě znepokojuje. Lékař prohlídne ženu a povídá. Vypadáte zdravě, ale váš manžel si stěžoval na silné pocení při druhém milování. Nevíte proč? Manželka. Jasně, že vím. Poprvé je to v ledu a po druhé v srpnu. V lednu. Poprvé je to v lednu a po druhé v srpnu. Přijde žena do tržnice a vidí, jak chlap prodává ve sklenici komára s nápisem za 250 korun. Nahradí chlapa. Přijde za ním a ptá se ho, jak to funguje. Chlap odpoví, přijdete domů, vysvlečete se, položíte se na postel, pustíte komára se sklenicí a uvidíte. Kdyby byl nějaký problém, klidně mi zavolejte. Žena tedy koupí a udělá přesně, co jí řekl. Komár si sedne na zeď a nic se neděje. Ženská tedy zavolá chlapkovi. Ten přijede, vysvleče se a obrátí se na komára. Tak dívej ty blbče, ukazuje ti to na posteli. Ukazuju ti to naposled. Promiňte za to, že docela jako přeřekávám se, ale už je docela, no není pozdě, ale jako už trochu, no jako tak. Potkal jsem v baru jednu starší, ale čipernou dámu. Mohlo by jí být něco přes 50, ale byla dobře udržovaná a skvěle jsme se bavili. Něco jsme popili a pak se mě zeptala, už jsi někdy zkusil domácí trojku? To je sex s matkou i dcerou, zároveň. Ne, řekl jsem. Počkejte, já jenom vypnu Skype. Takhle. Okay? Tak. Ne, řekl jsem. Zase jsme něco popili. A ona tak povídá, hele, jsi skvělej chlap, dobře se s tebou kecá a dneska bude tvůj šťastný den. Pojď ke mně a dáme si domácí trojku. Šli jsme k ní. Odemkla
Vešli jsme a ona zavolala nahoru do haly. Jsi ještě vzhůru, maminko? Jaký je rozdíl mezi souloží a onánií? Fyziologicky v tom žádný rozdíl není. Akorát, že při té souloži člověk tak nějak přijde mezi lidi. Začíná mě bolet v krku. Asi budu nemocná, říká sekretářka účetní na to. To mě když minule bolelo v krku, tak jsem ho vykouřila mému muži a všechno bylo v pořádku. Můžeš to taky zkusit. Druhý den v práci sekretářka nadšeně říká účetní. Opravdu to pomohlo, vykouřila jsem ho včera tvému muži a on ani nemohl uvěřit, že to byl tvůj nápad. Tak jo, mladí italští novomanželé s nulovými sexuálními zkušenostmi vyrazí na líbánky. Když večer vejdou do svého hotelového pokoje, atmosféra se naplní jejich rozpaky. Co dál? Mladík tedy zavolá své matce o radu. Ta mu řekne, aby si sedli na postel a začali se hladit, že to dál půjde samo. Sednou si tedy, začnou se hladit, ale ono nic, samo dál nejde. Tak chlapík znovu zavolá a maminka radí. Svlékněte se, zalezte si pod deku, dál už to půjde samo. Svléknou se tedy, lehnou si pod deku a ono zase nic. Mladík volá po třetí a maminka už ztrácí trpělivost. Tu největší věc, co máš, dej do nejchlupatějšího místa na jejím těle. Sakra, co jsem to přivedla na svět za něknubu. Za minutu zvoní u maminky telefon a znova a mladík říká: mám nos v jejím podpaží, co mám dělat teď? Jakou pozici zaujímá nejčastěji žena při milování? Pozici mrtvého brouka. Přijde chlápek do baru, sedne si k osamělé slečně a říká jí: slečno, umím fantasticky lízat a jsem naprosto diskrétní. Ona na něj pohlédne a odpoví: tak si vyliš prdel a nikomu to neříkej. Baví se dvě malé holčičky. Hele, co je to ten syfilis? To nevím, asi nějaký velký autobus. Jak jsi na to přišla? Moje sestra říkala, že v tom jede celá vesnice. Ona: a miluješ mě? On: no jasně, myslíš, že dělám kliky? OK, tohle bylo nevím kolik vtipů, ale to je jedno. Každopádně bylo to docela dost pro dnešní úvodní díl. Příště dáme zase o něčem jiném, nějaký jiný téma. Snad se vám to líbilo a nezapomeňte dát like, odběr, komentujte, určitě hejtujte, ale musíte mi napsat, co jsem udělal špatně a tak dál. A když tak... Dávajte odběr, mám facebookovou stránku i webovou stránku, to jsem říkal, najdete to všechno v popisku videa a nezapomeňte, prosím vás, budou i určitě nějaké videa z LOLka, Minecraftu, CSK a takovéhle věci. Ale prosím vás, nezapomeňte mě, pokud mě chcete podpořit, tak mi můžete, to vám taky dám v popisku, můžete se zaregistrovat přes moji stránku, udělat 10. level a mě to dá určitý herní obnos. Takže doufám, že mě takhle podpoříte, pochybuju, jako jsem začínající, nemám zatím žádný fanoušky, ale jinak děkuji vám a čau!